nejstarších hudebních dechových nástrojů na této planetě. Pochází ze severní Austrálie. Je to větev vyžraná termity, v podstatě ji nevyrábí člověk, ten nástroj není vyroben člověkem, je to přírodní fenomén. Didgeridoo jsem poprvé uviděl v roce 1990 v Praze, když jsem dělal přijímačky na střední školu. Jdu po Karlově mostě po těch přijímačkách a vidím tam člověka, který hraje na plastikovou trubku, vydává zvláštní zvuky. Ten člověk neměl v ruce hudební nástroj, ale dělal hudbu. A to mě oslovilo. Didgeridoo se dá hrát úplně všecko. Záleží skutečně na konceptu, záleží na přístupu toho daného hráče. Takže jsme třeba s panem Svěceným připravovali Vivaldiano, kde se pokusil pracovat s Vivaldiho partiturou na didgeridoo. Spolupracuju s Romanem Holím nebo s klukama z Čechomoru, kde dostanu do ruky nějaký zajímavý rytmus a snažím se na to napasovat didgeridoo riff. Zajímá mě folková pozice, folklor mě zajímá. V podstatě dá se dělat úplně cokoliv. Přišel za mnou Jaroslav Dušek, se kterým spolupracuju v rámci jeho představení Vizita. Zeptal se mě, jestli bych byl schopen udělat hudbu, která by opisovala nebo vystihovala příběh knihy Cesta do jiné dimenze, napsalý pan Klement z Kuby. A je to příběh o člověku, kterému se stalo vlastně velký zdravotní postižení, vypadl z okna, přelomil si páteř. Svojí vlastní cestou se dostal k tomu, že zjistil, že je možný překročit i takhle velký postižení. A já jsem na to řekl, jo, tohle téma mě zajímá, chci to zpracovat s didgeridoo. Připravit hudbu na bázi didgeridoo pro větší hudební těleso, to byl vlastně vždycky můj sen. Já na to didgeridoo hraju zhruba 20-25 let a posledních 10 let vždycky, když připravuju své nějaké solové věci, slyším vlastně v tom didgeridoo souzvuku zvuk orchestru. Slyším tam souzvuk akordů, slyším tam souzvuk různých jiných nástrojů. Ten můj záměr byl jasný, rozepsat souzvuk tohoto nástroje, který ovládám, pro celý orchestr. Klement z Kuby ve své knize, ve které to všechno popisuje velmi krásným způsobem, tak mnohokrát zmiňuje, že to všechno přišlo přes dech. On měl obrovské bolesti a uklidňování těch bolestí přicházelo jedině přes to, že začal velmi, velmi jemně a vědomě dýchat. V podstatě tohle to byl pro mě jednoznačný klíč k tomu, proč právě didgeridoo a jak vůbec s tím didgeridoo pracovat. Začít pracovat právě přes ten dech. Ke všem těm obrazům, který jsme zvolili pro zpracování, jsem vlastně vytvořil jaksi dechový režim, ve kterém rozeznívám to didgeridoo. I v tom samotném díle, v tom samotném zpracování jednotlivé pasáže toho díla jsou oddělený dýcháním sboru, dýcháním měchů, akordeonů. Takže dech je tam takový klíč, který to celý provází. Didgeridoo sebou do Ostravy samozřejmě vezmu. V samotném díle není. To jsem záměrně nechtěl, protože chci ukázat ten rozklad toho nástroje tím orchestrem. Bylo by to vlastně vkládání orchestru do orchestru. Ale nástroj tam sebou vezmu, takže se určitě stane, že před nebo po představení to nějak spustím. To určitě nějak vymyslím.